Tak samozřejmě výsledek mě nepotěšil, protože chtěli jsme se rozloučit určitě lepším výsledkem s tou sezónou v tom domácím utkání. A myslím si, že to bylo ale docela kruté pro nás, protože myslím si, že přesto, že jsme do utkání museli udělat některé vynucené změny, některé děláme proto, aby si zahráli mladí hráči, anebo hráči, kteří moc do této chvíle to neodehráli, to znamená na pravé obraně za zraněného Hadaše. Mimochodem to už je pátý pravý obránce, který na tom postu nastupuje, tak hrál Grečmal, do středu pole jsme zařadili Fabiánka, který se zazale, tak jak se skopl ve Vyškově, tak podobně se skopl tam zase s hráčem, takže musel střídat v poločase. Chtěli jsme tyto kluky vytížit herně, myslím si, že škoda, že jsme během těch prvních 30 minut, ta hra podle mého názoru měla z naší strany i takovou jako dobrou tvář, že hráli jsme, byli jsme takový lepší na míči, dobře jsme docela kombinovali, ale neprosazovali jsme se kolem soupeřovi 16 a v 16. Tam to chtělo od Fialy, si myslím, větší důraz, takový ten tlak na toho soupeře, tak aby jsme ho donutili nějaké chybě. Soupeř samozřejmě zkušeně si tu hru spíš kontroloval a bohužel v jednom z prvních takových jejich breaků, tam jsme ztratili míč, tak jsme si dali vlastní gól, což bylo hodně nešťastný. No a druhý poločas tam jsme vystřídali, nebo jsem vystřídal Zlatohlávka za Fialu, Uriča šel na hřiště s tím, že to zofenzivníme, což myslím si, že pokud mohu srovnávat s těmi minulými utkáními, tak co se týče ofenzivy, tak přesto, že jsme nedali gól zase, to mě mrzí nejvíc, tak tolik prostoru, co nám soupeř dal, v 16, kolem 16, to v těch předchozích zápasech jsme neměli snad ani jednoho. Chyběl tam důraz, takový větší hlad do té koncovky třeba právě od toho hrotového útočníka. No a postupně jsem střídal tam Michal Vepře, který půl roku nehrál, hrál po zranění, protože už nemáme stopera žádného, ani Váčku, ani u nás, ten Dohnálek je zraněný, ten dorostenec, který tam nastupoval za něho v některých utkáních, tak Michal nastoupil, ale už potom nemohl, tak musel střídat víceméně z pozice, že ho ta noha zase bolela. Prostě jsme nedokázali skórovat a udělali jsme tam zase, tam myslím si, že jediný pěkný gól byl skutečně ten druhý, protože ten centr byl krásný, ostrý, s náběhem toho hráče, těžko bránitelná situace, tam můžu říct. A potom ta penalta, kdy my jsme mohli mít možná dvě penalty tam, kdy jsme tam tak nešťastně tam jako nedohrávali, tak nakonec tam Langer, myslím, s Bednárem ho vzali nějak mezi sebe, neviděl jsem to pořádně, tak jsme dostali třetí gól, což je jako smutný, ale jako nedělám z toho vědu, prostě z té produktivity jsme propadli jednoznačně.